České stavovské povstání v letech 1618 a 1620, které je také nazýváno Českou válkou, bylo velkým střetem mezi skupinou zemí, jež vstoupily do odboje proti Habsburkům a tehdy nejsilnější dynastií na evropském kontinentě. Ne každý si v té době uvědomil, že odboj proti habsburskému panovníkovi znamená zároveň střet se španělskou světovou říší, impériem, o němž se právě říkalo, že nad ním slunce nezapadá. Bylo to impérium, které mělo nesmírné zdroje, především drahých kovů z Ameriky, a těmi bylo schopno přeplatit jakoukoliv jinou armádu. Fridrich Falcký, jakožto zvolený český král, měl zajistit protiváhu vůči těmto mocnostem. Nerealisticky se očekávalo, že je-li zetěm anglického krále, do války na straně českých stavů vstoupí Anglie, která se v rozporu se Španělskem stávala dalším světovým impériem. Protestantským stavům se pochopitelně do války s Habsburky nechtělo a vyhlásili neutralitu. Naproti tomu katolická liga, která byla protivahou protestantské unie, se do války zapojila a její představitel Maximilián I. se stal vojevůdcem, který stál na Bílé hoře proti českým stavům. Anglický král se od samého počátku distancoval od svého zetě a jediný, kdo podpořil české stavy z těch významných států, bylo Nizozemí, které bojovalo celku 40 let proti španělské nadvládě a také z tohoto boje vyšlo úspěšně. Poskytlo finanční podporu. Tato podpora, i když nebyla bezvýznamná, podle odhadu byla zhruba 10x menší než peníze, které na válčení poskytlo Španělsko. Fridrich Falcký v žádném ohledu nesplnil očekávání a české stavy společně s ním vedly na Bílou horu armádu, která sice měla něco přes 20 000 žoldnéřů, ale armádu, která byla špatně placená, nedostatečně motivovaná, promrzlá a bez jasného cíle. V jediné bitvě za Prahou, která trvala zhruba 1,5 hodiny a která skončila tak nešťastně, bylo rozhodnuto o vývoji českých zemí a střední Evropy na další 3 staletí.